Záhony s květinami, ovocné stromy, zelenina. Během 3 let by se zámecké zahradnictví mělo plně rozrůst do takové podoby, jako tomu bývalo v minulosti. Státní zámek Milotice díky kompletní obnově, která stála 3,5 milionu korun, bude tak v České republice naprostou raritou. Ten projekt je unikátní v tom, že v podstatě minimálně v rámci památkového ústavu, čili asi 105 objektů v celé České republice, se zatím takovýto projekt nerealizoval, čili výsadba nové zahrady. Užitková zahrada měla v historii zámku zcela praktický účel. Zásobovala zámeckou kuchyni zeleninou a ovocem. Květinová část zahrady plněla funkci estetickou. Obě části zahrady byly koncipovány tak, že se vzájemně doplňovaly a vytvářely estetický celek. Ta dispozice se opakuje, jako je někdy v roce 1820 na historických podkladech, takže podle toho to bylo uděláno. V týmu jsme měli několik žen a myslím si, že na té zahradě je to vidět. Máme tady rostliny nebo květiny, které se dřív na zámcích používaly k řezu. Dneska už třeba hortenzie nebo růže v zámeckých zahradách nepotkáte tolik, jako to bylo tradicí třeba dříve. Máme tady třeba krásné pivoňky a další rostliny v různých odrůdách a v různých barvách. Během 3 let by měla zahrada dostatečně uzrát natolik, aby bylo možné obdivovat kvetoucí rostliny, vůně i konečný záměr architektů. Bude v péči odborného technologa, jehož dědeček právě býval zámeckým zahradníkem. Zajímavá část je, v zadní části je sad, který se bude dělat jako stříhané špalíry a budou tam různé tvary, jako například spirály, verjerová palmeta, jednoramená palmeta, která se používala třeba jako oplůdky kolem záhonu květin a tak dále, takže tam budou taková ukázka ovocných dřevin a podobně. Nově zrekonstruované půlhektarové pozemky zahradnictví na zámku Milotice budou přístupny veřejnosti stejně jako zámecká zahrada.